nahoře jste si kreslili kůru. Tam jsou ty klubíčka pěkně nefronový. Pak jste si kreslili dřeň. Tady, když se podíváte, tak máte jednu čárku a druhý. Tam vlastně vedou ty kanálky, kde se vám vytvoří těch 180 litrů, pak se to zase vstřebá zpátky. A pak, když vám vznikne tady definitivní moč, tak vám to nateče tady do té pánvičky. Tady v tom místě už máte tu hotovou moč, která teče močovodem tady odsaď do močáku. Jo, takže vidíte, že v té ledvině to barevně máte nádherně odlišený a že je to přesně to, co jste si kreslili. Nic jiného. Tohle je postupem. První sraženina. Jo, nic jiného. Jo, ta pánvička a všechny trubky většinou mají vazivový obal. Jak? Co se nedovedl? Do tohohle nateče.